A na to je vlastně ten zpěv takový dobrý vodítko. Zpěv je projev síly, zpěv je hra, zpěv je relaxace, zpěv je cvičení, zpěv je komunikace, zpěv je projev vzájemnosti a důvěry. A zpěv je taky dobrý vodítko při seberozvoji a třeba při práci se studem. Já jsem vždycky o studu nějak uvažovala, nějak jsem ho vnímala, měla jsem takový nějaký pocit, že by se s ním mělo nějak pracovat nebo že by se měla zavnímat. Ale nikdy mě nenapadlo, že by bylo možný stud vůbec nemít. Vlastně i v dobách, kdy jsem hrála divadlo, tak já jsem, to bylo docela hodně lidí v tom jevišti, nějaký stovky určitě. A já jsem se večer proháněla po jevišti a předtím odpoledne jsem třeba šla z knihovny, to si úplně pamatuju. A tak jsem se za sebe stydila tak strašně, že jsem nemohla jít. A musela jsem si čupnout na takovým mostku v Hradci Králové a tam jsem čupila 10 minut, když to přešlo. A než jsem zase mohla pokračovat a jít dál po ulici. Já jsem za sebe tak strašně stydila, měla jsem pocit, že vůbec nejsem hodná existence. A pak jsem večer hrála divadlo a byla jsem hezky namalovaná, oblečená. Krásně jsem se smála, asi takhle. Ale nikdy mě nenapadlo, že bych se mohla vůbec nestydět. A potom jsem si přečetla v materiálech skvělého kurzu Vnitřní matka od Bethany Webster. Jsem si přečetla její myšlenku, že stud je vlastně jenom nástroj, kterým nás ovládají druzí. Pravděpodobně to bylo někdy v dětství a my jsme internalizovali tenhle ten nástroj zvnější, který měl vlastně zlomit naši vůli a udělat nás lépe ovladatelnými. Aby jsme se cítili provinile, aby jsme se cítili špatně a nebyli vlastně v pohodě. V pohodě, v důvěře ve svět, v krásu, chuť po objevování, zvědavost, prostě láska, odvaha a takovýhle věci. Takže to se dá dobře si zkoušet na zpívání. A já bych vás tím chtěla v tomhle kurzu provést.